Ahoj, já jsem Martin z fakt zábavného fyzikálního ústavu. Mám pro vás nějaký pokusy se zajímavou látkou. Když jsme tady normálně venku za pokojové teploty a nestojí to na plotínce, stejně nám to krásně bublá. Takže tohle voda evidentně nebude. To musí být něco jiného. Když to bublá za pokojové teploty, vypařuje se to, vaří to za pokojové teploty a nemá to žádný pach a žádnou barvu, tak to zase nemůže být úplně moc věcí. A z takových normálních to vlastně může být jedině kapalný dusík, kyslík nebo vodík. A když chceme, tak můžeme mezi těma třema věcma můžeme krásně rozlišit. A to proto, že kyslík i vodík výborně hoří. A proto, když to zapálíme, tak to tady pěkně vybouchne. Když to bude ten dusík, tak bude mít štěstí a asi přežijeme. Takže vyzkoušíme to. Sirku, necháme ji malinko rozhořet, tak. A dáme ji k tomu dusíku. Vidíte, že ze spoda nám začíná pěkně plamínek zasínat. A když ji tam dáme, tak plamen zasne. Jde vlastně znova jenom o kyslík. Kyslík je totiž v tomhle případě se vším tím vzduchem vytlačován ven odpařujícím se dusíkem, který nám tady bublá, odpařuje se a vytlačuje ven vzduch, který máme, dýcháme kolem sebe. A tím pádem i ten kyslík, který tam někdy byl, je vytlačen ven a je tam dusíková atmosféra a v dusíkové atmosféře nám sirka hořet nemůže, protože k hoření potřebuje kyslík. Ale to neznamená, že bychom nemohli nic nechat v takové dusíkové atmosféře hořet. Můžeme vyzkoušet třeba prskavku. Tak. Tak výborně, povedlo se. A prskavku můžeme dát do té dusíkové atmosféry a vidíme, že tam pořád hoří. Dokonce ji můžeme dát i přímo do toho dusíku, kapalného dusíku. A vidět, že hoří i přímo v té kapalině. Když to pořádně prohlídneme, tak hoří v dusíkové atmosféře, ale nehází ty krásné jiskry, tak jako jsme na to zvyklí o Vánocích, když nám krásně prská u stromečku. Tenhle experiment si musíme malinko vysvětlit. Proč vlastně prskavka hoří v dusíkové atmosféře? Ona si totiž sama o sobě do té dusíkové atmosféry přináší ten kyslík. Obsahuje dusíkaté oxidy, z kterých si dokáže ten kyslík sama vyrobit. A proto může v tom dusíku hořet. Ale nemůže prskat. A to proto, že ten prsk, který vylétává od prskavky, už ten kyslík nemá. A proto sice vylétne, ale není vidět. Takže prskavka neprská. A proč může prskavka hořet dole v tom dusíku, přímo v té kapalině? Tak na to si můžeme odpovědět pomocí ještě jednoho pěkného experimentu. Zkusíme vylít dusík na talíř. Kapky se potom talíři pohybují bez odporu proto, že ten talíř je pro ten dusík velmi horký. Teď by se asi hodilo říct, jak studený je vlastně ten dusík. Vidíme, že se na něm tady krásně stráží voda, dělá se tady sníh, tím pádem určitě bude mít míň než 0 stupňů. Králu má vlastně minus 196 stupňů, což je nižší teplota, než jaká kdy byla naměřená na Zemi. Nejnižší teplota na Zemi, která kde byla naměřena, je minus 86 stupňů. Dusík má tedy o víc než, o méně než, nebo víc než 100 stupňů menší teplotu. Proto tenhle ten talíř funguje pro dusík stejně jako horká plotínka. Když si na horkou plotínku dáte vodu, tak uvidíte velmi podobný efekt, kdy ten dusík, teda na tom talíři, se vypařuje,
A jak se prudce vypařuje, tak musí někudy unikat pryč a nemá jinou možnost než jíst kolem té kapky. A jak prochází kolem té kapky, tak ta kapka se v podstatě nedotýká toho talíře a může po tom talíři krásně jezdit. Ta prskavka může hořet v tom dusíku, a to proto, že si vytvoří obal, plynný obal, který izoluje tu prskavku od té kapaliny a tím pádem může dál hořet. Nepředává energii kapalině a hoří. Můžeme vyzkoušet, co se stane, když si dáme takovou ruku do dusíku. I to funguje. Zase ze stejného důvodu můžu tam dát ruku proto, že se mi v okamžiku, jak ji tam ponořím, obalí tím plynem a tím pádem mi izoluje ruku od toho, aby se mi spálila díky té velmi nízké teplotě dusíku. Kromě prskavky můžeme nechat v dusíku svítit ještě jiné věci. Já tady mám jako příklad tuhletu LED diodu. Vidíte, že svítí pěkně oranžově. Uvidíme, co se stane, když ji strčíme do toho velmi studeného dusíku. No a vidíme, že dioda změnila svou barvu z té oranžové na krásně zelenou. Teď, když ji necháme na teple, tak nám zase bude pomalu pěkně oranžovat. Tak nějak dozrávat. Tenhle efekt vidíme kvůli tomu, že s teplotou se mění zakázaný pás toho polovodiče, z kterého je dioda udělaná, a tím pádem vyzařují jiné barvy. Podobné LEDky máte v mobilech a když strčíte mobil do kapalného dusíku, tak se vám s tím stane velmi podobná věc, nebo může stát velmi podobná věc. Tím pádem radím, nestrkejte mobily do kapalného dusíku, protože všechny vaše selfiečka by změnily barvy a místo vašich krásných úsměvů by se na vás usmívaly Šrekové a Fiony. A to určitě nechcete. Smítíme ji, vím, že normálně svítí, a zkusíme ji schladit. Tak vidíme, že při schlazení i žárovka mění barvu. Je teďka pěkně růžová. A svítí o hodně méně než předtím. A stejně tak jako ta LEDka, když ji oteplíme, tak nám za chvíli zase začne pěkně svítit. Tak, možná zase svítí. Tak, jsou experimenty se světlem. Tak si můžeme vzít jeden balónek a zkusíme ho strčit do dusíku. Tak, k tomu tady máme takovouhle speciální krabici. Balónek napoukneme. Zavážeme. A ukážeme si, že ten balónek se úplně v klidu vejde do takovéhle krabice, když se mu tam moc nechce. Tak stačí, když ho trochu polejeme dusíkem. A už mu to docela jde. K tomu přidáme. A takovýmhle způsobem bychom tam těch balonků mohli dát hodně. Nebyl by s tím velký problém.
Můžeme vyzkoušet, co se stane, když ten balónek zase vyndáme ven. Vidíme, že když se balónek zahřeje, na původní teplotu, tak se zase krásně nafoukne na svoji původní velikost. Aby jsme vám dokázali, že těch balónků se tam může vejít víc, tak vám jich ještě pár vyndám. Takže do jedné krabice můžete dát opravdu hodně balónků. Ještě jednou vám ukážu ten experiment s tím jedním balónkem. Když ho do toho dusíku noříme, tak on zmenšuje svůj objem. Je důležité si říct, proč se to tak děje. Když je vzduchu vevnitř zima, tak evidentně zmenší svůj objem, a když se zase dostane na normální pokojovou teplotu, jakou tady máme dneska venku, nějakých příjemných 20 stupňů, tak se zase krásně nafoukne. Máme zase úplně normální balon, stejně tak, jak jsme ho měli předtím. Ten důvod je ve stavové rovnici, která říká, že objem toho balonku je přímo úměrný teplotě. No a my si to můžeme představit v podstatě tak, že tomu vzduchu vevnitř, když ho dáme do dusíku, začne být zima. A co děláme my, když je nám zima? No, pěkně se schoulíme do klubička. Děláme tohle. To samý dělá ten vzduch. Zmenší svůj objem. Když ho potom vytáhneme, ten balónek, ven, tak se začne nafukovat. A velmi podobnou věc nakonec děláme i my, když jsme na sluníčku a jak se pěkně roztáhneme, zvětšujeme svůj objem, stejně jako ten vzduch v tom balónku. Zatím jsme dávali ten dusík zvenku balónku. Stejně zajímavý je dát ten dusík dovnitř. Stačí jen trochu. Podívejte se, co se začne dít. Když balónek zavřu, tak on se mi začne sám nafukovat. To je můj velmi oblíbený experiment, protože doma mám malou holčičku, která po mně chce, abych jí balónky nafukoval. A díky tomuhle se mi balónky nafukují úplně sami a nemusím dělat vůbec nic. Stačí zatřepat a balonek se nafukuje ještě rychleji. Až praskne, pokud tam dáte toho dusíku o trochu víc, než je zdrávo. A proč se ten balonek nafukuje a proč praskne? To je kvůli tomu, že 1 litr toho kapalného dusíku, když se vypaří, tak z něj bude 700 litrů plynného dusíku. 700x zvětší svůj objem. Když něco 700x zvětší svůj objem, tak to ten balónek prostě nepřežije. Tohle efektu můžeme využít ještě k jedné pěkné věci. Je totiž evidentní, že se dusík velmi nerad zavírá prostě proto, že to nemá rád. Jo, dusík prostě nikam nezavřete. Jakmile se začne odpařovat, zvětší se tlak v nádobě a dusík jde z nádoby ven. A to je taky důvod, proč nádobu, v které tady dusík skladujeme, tohle dvorce, vidíte, že nemá žádnou zátku. Kdyby totiž tahle nádoba měla zátku, zavřeli jsme ji a natlakovala se,
a ten dusík by chtěl potom z ní ven, tak to by byla pěkná bomba. Takže žádné zátky na dusíkové nádoby. Ještě jeden experiment na tohle téma s balonkem. Tenhle balonek je trochu speciální. Má totiž v sobě malou dírku. To proto, že když ho dám do toho dusíku, tak on místo toho, aby zmenšil svůj objem a splasknul a třeba i prasknul, tak do sebe ten dusík, do kterého ho ponořím, tou malou dírkou nasaje. Jo, máme tam trochu té kapaliny. A teď ta kapalina se začne v tom balonku odpařovat. Když to bude dělat dostatečně rychle, tak z ní bude taky rychle unikat právě tou malou dírkou. A ten balónek nám začne běhat. To, co jste právě viděli, je pokus s pingpongovým balónkem, kterému říkám pingpongový míček na raketový pohon, protože funguje úplně přesně stejně jako právě raketa. Z malé díry nám plyn uniká ven, dodává hybnost balónku na druhou stranu a ten potom vyletí pryč. A úplně poslední pokus, který pro vás dneska mám, je tady s touhle věcí. Když k tomu přiblížím magnet, který tady mám, neodymovou malou kostičku, tak vidíte, že si to spolu nějakým způsobem nekamarádí. Ale když tu látku ochladíme na teplotu toho kapalného dusíku, tedy na minus 196 stupňů, tak uvidíme, že své vlastnosti výrazně změní. Abychom si to ukázali, já vezmu ten magnet a dám ho nad tu látku. Pořádně schladíme. Tak vidíme, že najednou si ty dvě věci poměrně rozumějí. A ten magnet nad tou černou látkou visí. Ta černá látka totiž, když se schladí, tak se z ní stane supravodič. Je to yttrium barium titanát, který při teplotě pod minus 150 stupňů Celsia změní svoje vlastnosti a stane se z ní supravodič. A magnet může díky supravodivé levitaci nad supravodičem takhle krásně levitovat. Co si můžeme vyzkoušet? Vidíte, že tomu magnetu se nad tím supravodičem velmi líbí a hezky se nám vrací do té polohy, do které jsme ho dali. A toho se může využít, nebo využívá ve vlacích, takzvaných meglevech, které na tomhle principu fungují. To znamená, vznášejí se nad magnetickými kolejemi, bez toho, aby se těch kolejí dotýkaly. Jejich zásadní výhoda je právě v tom, že oni nechtějí ty koleje opouštět. Oni si prostě, jim se nad těma kolema líbí a hezky se ten vlak nad ní vrací. Takže v podstatě nehrozí vykolejení toho vlaku. Rozloučím se s vámi posledním experimentem, který spočívá v tom, že naleju tuhle horkou vodu do dusíku. Díky těm velkým rozdílům teplot se stane něco, co uvidíte. Mějte se krásně, ahoj!